Ačkoliv je Lednicko-Valtický areál známý především díky kvalitnímu vínu, nabízí také výborné ovocné destiláty. Přesvědčit se o tom mohla široká veřejnost první únorovou sobotu v Lednici. Zde se v reprezentativních prostorách multifunkčního centra na zámku odehrál už 8. ročník koštu ovocných destilátů. Ten první 4 roky hostili Valtice a poté se přesunou právě do Lednice. To ovoce vlastně určitě má své zastoupení i v tomto Lednicko-Valtickém areálu. No a ty přebytky zůstávají, takže je pravda, že není to až tak typické pro Valtice, pálenka nebo destilát, ale vidíte, že celkem se to ujmulo. Kolem těch 620 vzorků je to dostatečné množství, reprezentativní množství k tomu, aby si lidé mohli okoštovat od každého druhu ovoce, včetně těch méně pěstovaných. Pořadatelem koštu je spolek Lednicko-Valtický areál. Jeho neodmyslitelnou součástí samozřejmě také je vyhodnocení jednotlivých vzorků. Vyhodnocujeme metodou nebo metodikou, která je opět daná z zahranické fakulty panem profesorem Josefem Balíkem. Je to takzvaná 50-bodová stupnice pro hodnocení destilátu. Přijali jsme tuto metodiku z toho důvodu, že vlastně většina okolních obcí v regionu tuto metodiku také používá, takže i ti, kteří dávají ty vzorky do těchto okolních obcí, tak mají to srovnání. Šampionem výstavy se stal vzorek, který je v úvozovkách maličko exotický, protože pochází vlastně z východních Čech, od Rychnova nad Kněžnou, z jedné pěstitelské pálenice pana inženýra Libotovského. My pak máme vlastně ohodnocení šampiona daného druhu u všech těch kategorií. A vítězná cena je černý rybíz. Černý rybíz, liter za obhodování 48 a samozřejmě. Je to odrůda Durancie, která vlastně jsem nedávám cukr do gořalek, do žádný, čistě klasický přírodní cukr, co se to narodí. Nechává jsem si to asi 2 měsíce v zimě v kladu, pomalým kvasem. Vykvasit, žádné míchání, vůbec nic, prostě to tak leží, tak vořáka leží, tak jak to tam položím, se to nedotknu a jenom měřím si cukr, občas si změřím, kolik má zbytkového cukru, když má tak od 2 do těch 5, tak to okamžitě začnu řešit, začnu to pálit. Takže proto je ten pozadek takový nasládlý a opravdu s tím není žádná machinace tam, že by se to nějak míchalo, dosukrovávalo nic, jo, takže opravdu čistá slivovice. Přírodní. Během jednotlivých ročníků mohli hosté ochutnat také netypické pálenky, jako například z mrkve, datlí, z fíků nebo banánů. Druhy, které letošnímu koštu nejvíce dominovaly, byly meruňkovice a slivovice, a to v počtu zhruba 160 vzorků meruňkovic a 140 vzorků slivovic. Pálenka, ve které se chce areál profilovat, je právě meruňkovice. Meruňkovicích proto, že tedy jsme poměrně blízko toho centra pěstování, jsme v místě, kde zahranická fakulta šlechtí dlouhodobě, již vlastně od 50. let se profesoři na dané fakultě zabývají genovými zdroji, kolekcemi meruněk z celého světa, zabývají se klonovou selekcí meruněk, zabývají se novošlechtěním meruněk, je několik odrůd registrovaných v knize odrůd, která je pro potřeby školkařů, takže chceme tady tyto meruňky profilovat i z tohoto důvodu. Atmosféru akce doplnily 2 dětské cymbálové muziky z Valtic, Osminka a Otazník. Já pocházím z Valašska, to znamená, že tam ta tradice těch destilátů, zejména slivovic, je velká, takže to pro mě to byla jasná volba. Tak mě jsem v podstatě nalákal pan profesor Krška ještě před pár lety, jak to vlastně organizovali tady v Lednici, a je to fajn akce, proč ne? Jak byste ji zhodnotili, jak se vám líbí úroveň tady tohoto koštu? Já, jelikož jsem tady asi na kolik, 2. nebo 3. ročník, myslím si, že je to na velice vysoké úrovni, protože už se účastníme se právě i hodnocení, byli jsme jako členové komise, si myslíme, že jsme tady nevybrali nic špatného, že ty destiláty jsou tady velice dobré. Oproti koštování vína je představa ochutnávky pálenek náročnější. Jak to tedy dělat správně a na co se zaměřit?
ty zásady jsou de facto podobné jako u koštování vína. Někdy se dělá chyba takto u konzumentů, že se ten destilát podává dokonce z mrazničky, tak to je úplně špatné, nebo i z ledničky, nemá být podchlazený. Ta teplota destilátu, která je, by měla být o nějaké 2-3 stupně chladnější, než je prostředí, ve kterém člověk ten destilát ochutnává. No a jinak moc se nepotěší bohužel teda barvou, protože ta barva je většinou jasná, ale zase jsou tam daleko harmoničtější třeba projevy v té vůni, jsou tam zajímavé dochutě, je tam zajímavé srovnání té chutě a toho, té dané odrůdy, nejenom druhu, ale i té dané odrůdy, takže je tam spousta momentů, kde si člověk může ten destilát pochutnat, vychutnat a srovnat si i s tím ovocem, které si buď to v létě nebo na podzim natrhá a čerstvé sní. Na příští rok, ať se přijdou vaši posluchači a sledovatelé televize k nám podívat, budeme to mít znova první sobotu v únoru a tuším, to bude vycházet na 6. února.